touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Takže, jdeme na to. Já teda eventuálně, kdyby někdo koukal z toho záznamu, který pak pravděpodobně dám na YouTube, tak vás taky zdravím. O co teda jde v tady tý, řekněme, já nevím, sérii, nebo nevím, jak tomu říkat. Každopádně napadlo někoho v chatu a víc lidí v chatu mělo nápad, že kdybych někde jako neměl content a potřeboval nějaký content, tak by se dalo udělat to, že bych mohl analyzovat vaše replaye, který mi pošlete, a replaye, kde jste třeba něco posrali, kde se něco nepovedlo, kde jste prohráli, nevíte, co třeba udělat, aby ten outcome té bitvy byl jiný. A právě proto jsem se rozhodl, že občas, nebo takhle, zkusíme, jaký to bude mít úspěch, uvidíme, jak se to bude líbit lidem na YouTube. Vy, co budete koukat na záznam tohoto z YouTube videjka, tak mi můžete určitě do komentářů napsat, co si o tomhle to myslíte. Zároveň by to mohl být tahák pro lidi chodit na streamy, protože to bude vždycky oznámený dopředu, když budeme na ty replay koukat, a mohli by některý lidi přijít na stream na základě toho, že třeba pošlou nějaký replay nebo potřebují poradit s nějakým replayem. A je to další věc, která by měla být, pokusím se, aby byla nějakým způsobem edukativní, a abyste si z toho něco odnesli, protože zrovna na tom, že nakoukáváte replaye, se dá naučit hodně, protože když koukáte replay jakoby po tom, co ho zahrajete, nebo ne váš, tak tam vidíte jiný věci nebo přemýšlíte jinak, než při té bitvě jako takový. Takže tohle je pointa tady toho miniseriálu, nebo říkáme se tomu, jak chcete. Prostě analýzy vašich bitev nebo analýzy diváckých replayů, ještě něco, nebo ještě to nějak vymyslím. Na Discordu je to teda zatím dneska pro členy, protože si vyzkouším, jak o to budete mít zájem, a nebo kolik lidí bude posílat replaye. Takže na Discordu je teďka roomka členská ve supporters sekci analýza replayů. Pokud to bude mít dobrou odezvu, tak příští stream to dáme pro všechny a nejen pro členy. Takže úplně kdokoliv bude moct přijít poslat replaye, podíváme se na něj. Rád bych, aby ty replaye byly neúplně clean hry. My se nepotřebujeme dívat na bezchybně zahrané bitvy. My tady chceme bitvy, kde se právě něco posralo, nebo tam došlo k nějakému misplay. Necháme dotancovat Alexandru. Děkuji moc, krát Henry. Děkuji. Pam parararadam. My chceme bitvy právě, kde se něco posralo a kde se z toho můžeme pak všichni nějak poučit. Kde tu chybu, nebo kde ten fuck up, co se v té bitvě stal, najdem. Takže to bude teda dnešní náplň. Nějaký dotazy, nějaký otázky, tak samozřejmě můžete posílat replay do té roomky. Ta roomka ještě otevřená. Uvidíme, kolik replayů skouknem. Nechci slibovat, že všechny, ale třeba takových 5, možná třeba víc. Uvidíme. Tak, já Henry mám moc kreditku za další doníčko, 257,25, to mě děkuji moc. Tak, já koukám, že to top D není moc vidět. Whatever. Tak, mám tady teda sérii replayů. Zdělám bitvu s Minotaurem, tuhle hru ber jako záložní, neudělal jsem tam moc chyb. Byl bych rád, kdybych tu hru rozebral. A tohle je, myslím, 6900 kolobanov s Minotaurem, tak na to se podívám potom. Je tady jeden replay, který mě upřímně zajímá, a to tady tohleto padebéčko. Tady tohleto padebéčko bude celkem zajímavá hra. Je to od Sykese. A je to prohraných 8000 padebéčkem. A myslím si, že tady bude jako dobrý se na to podívat, co se tam třeba nepovedlo. Čus Bufino. Já jsem učil 6 replayů u Masaryka. No tak kdo ne, že jo? To,
že někdo OG se pozná tak, že koukal na Petra Masaryka. Tak, je to teda Bčko na kastě. To v OBSku, všechno v pohodě, jo. Minimapa je vidět, všechno je vidět. Ne, já jsem to teď vyskočilo, milém. GG? Ne, dobrý. To je, jak mi Snape vylil ten melounový syrup všude po klávesnici, tak mi teďka mám trošku zamáčklý escape, tak to je hrozně annoying. Tak. Bčko na kastě. V jakém matchmakingu? Koncept mňau, jste farma tohle. K9 jednička. Jak celkem rychlej setup. S Bčkem teda na hill. Na Bčko jsem upřímně hodně zvědavý v 10-0, protože ten buff toho interklipu bude se myslím celkem zajímavý. Vrátí to pade Bčko jako do mety, svým způsobem určitě trochu. Protože možnost jako vystřílet se o 0,9 rychleji, než před buffem je celkem dost. Tak, tady teda dobrá pozička. Už ten koncept, kámo, ten koncept tušil prostě. To je škoda, no. Hele, baťák mega v přepalu. Jedna rána, ok. Dává si pozor na to koncepta. Schovává se za tím barákem, aby nebyl v line of sight. To je dobře. Baťák to strašně přepálil, teda klasicky. Ty náboje moje OCD nedává, jako jo, no. Jako jo, no. On měl kolik? Vystřel 4? Že měl 29, 24, 26? A moje OCD trpí. Moje oči. Jakoby jo, no. Jakoby, a jenom otázka. Proč na 4-raném zásobníku vozit 6 héček, když 6 není číslo dělitelný 4? Jakoby u zásobníku vždycky chcete mít ten počet daného náboje dělitelný počtem ran v zásobníku, ne? No, to je jedno. Whatever. Tak zatím jedna jedna, umírá teda shitbarna. Čeká, já se tady počiluju. Já se tady počiluju. Tak, rány na koncepta. Takže easy shoty, jedna. Druhá. Hezký predict, to kam pojede. Ještě jedna rána. O, taky bych ji zkusil. Taky bych ji zkusil asi. Nepřenastavený od rebalancu. Je to možný, no. Je to možný. Protože ten ammo setup, který tam měl, tak je dělitelný 3, ale 4, ne. Takže podle mě tam má stejný ammo setup z pre 9 jedničky, kdy Bčko dostal čtvrtý klip. Čtvrtou ránu v klipu. Tadyhle velmi dobrá pozička. A tady ta pozička jde abusovat docela často, pokud mají buď to heaviny tady, nebo tanky tady, a tanky i tady, takhle, když vám něco píkuje tady, i tady, i tady. Tohle to je taková strašně sick pozice, kde vy můžete v daných situacích pokryt hrozně moc části mapy. Že teďka vidí tu 907 a zároveň vzadu za sebou vidí tamhle ty tanky, pokud pojedou dopředu. Takže tady farma hnedka. Vůbec nevím buffy, no já turné nehraju, takže vůbec žádné pohárky neřeším. Myslím si, že 2 z klipů. Jedna ta rána na tom mouse bylo klasický francouzský dělo, bohužel. Prostě dělo Bčka, no. Dělo Bčka po 9 jedničce. A Bčko nikdy nemělo dostat nerf toho gunhandlingu, imo. Jako je super, že máte čtvrtou ránu v klipu. K čemu to je, když ji nejste schopni... Když ne vždycky jste schopni proměnit všechny rány. To je stihne... Tu 907, nechává si jednu, skóre je teďka 2-4. Myslím, že on má polovinu HPček. To je káčko, nevíme, kde mají 4 tanky z jeho týmu. Já teď si nabíjí, dropuje dolů. Já nevím, jestli bych dropoval úplně dolů.
Já nevím, co měl teďka sex v úmyslu, ale Imo, když se na to podíváme, tak kdyby zůstal tady, mohl se jenom schovat za ten kámen, tak by tady měl rány. Vždycky se dá tejknout tady ta pozička, což z dnešního streamu, vlastně lidi, co koukají tady na to videjko, tak to ještě neví, ale buď to jste už viděli, nebo uvidíte Hall of Fame bitvu, mojí Hall of Fame bitvu s Altprotem, 5500 damage, z tady té pozice. Tady ta pozice je nejlepší late game, nejvíc broken pozice ve hře, protože vy, když se dostanete sem nahoru, tak jediná cesta, kudy jde věc sem nahoru, je tudy. A to jste schopni tracknout enemáka nebo ho vytlačit zpátky dolů. No nic, je to prostě hrozně OP pozice. Myslím si, že je chyba, že tady dropl Sykes dolů. Nebo chyba. Moc nevidím tu pointu, protože teďka je hrozně daleko. Je hrozně daleko, přitom za 14 vteřin by měl nabito. A má na klip tady jako 2 až 3 killy. Na klip by mohl zabít určitě 2 tanky. A teďka tady zbytečně facecheckne tu TVPčko ještě předtím, než je nabitej, ale... On je AFK, koukám. No. Podle mě je možná malinko diskutabilní v téhletý situaci farmit ten AFK tank. Jako jasně, já bych ten AFK tank taky možná farmil, ale problém je v tom, že... Nebo takhle. Vy když necháte naživu AFK tank, tak nikdy nevíte, že jestli ten AFK tank nezačne zase hrát a zrovna TVPčko by dokázalo být problém. Takže chápu, že ho chtěl Sykes zabít, ale... Já, ono neporoluje, že jo, stejně. A začal hrát, kámo, tadyhle, co měl Sykes udělat, když věděl, že má tu TVPčko na klip, tak měl si najet tak, aby probil aspoň jedno Hčko. A kdyby Sykes probil aspoň jedno Hčko, tak tu TV pozabije, protože teďka tu TV začalo hrát. Nebo aspoň otočil věží. A je to 1v4 s tím, že on nabíjí. A to jo, to TV nehraje. Dobrý vědět. 5400 damage. S tím, že jsou tam tanky na one shot. Jsou tam 3 tanky na one shot, myslím. Je to teda 1v5. Zabije TVPčko. A teď se musí hnedka otočit a čekovat si buď tady, nebo tady, nebo tady. Jestli nebudou mít tanky nahoře, nebo rám. Nebo rám, no. OK, dobrá rána. Z 1v5 na 1v... OK, štěstí jako svině. A dobrá rána do káčka. Z 1v5 na 1v2 během jednoho klipu. To je hodně nice. 4 killy, 6100 damage. Mouse dole. Teď to dělá dobře, on nemá nabitou mouse, vystřel, nabíjí nějakých 12 vteřin, on teďka by měl stihnout tudy odjet dozadu, ať na něj ten mouse nemůže, a nějak se zabít toho koncepta. Už má nabito skoro. Ten koncept bude tady někde dole, ne? Nebo tady? Někde. Okay, koncept tady dole. Ten koncept to taky trolil? No v této situaci, bych si prostě tejknul tady tu OP pozičku. Tejknul bych si tady tu OP pozičku a prostě čekal na toho mouse. On má teďka 3 v klipu. Nedával bych si přebíjet. Jako jo, je pravda. Je pravda, že ten mouse je pomalej a je na cestě nahoru, že asi stíhá přebít. Má ještě aktivovaný perk. Když je poslední, že to trošku zvýší reload. Takeuje pozičku. Tak co se posralo tady na té hře? A takeuje tady tu pozičku vzadu, což je dobrá pozička, protože se tady dá líp schovat s vysokým tankem, což PDBčko je. Tohle je velmi dobře zahran tady, pozičně. Aktuálně není lepší pozice, kdyby to mohl zahrát, akorát bych možná nebyl takhle pasivně a byl bych víc píklej tady, abych si když tak dřív spotl toho mouse, kdyby byl tady nahoře. Teď spotl mouse. Problém je čas, jakoby minuta a půl není moc, on musí jet. To neboostne.
Jo, teďka koukám, že on má lékárnu, vy to možná nevidíte přes chat, že? Tam je chat. Ale jo, je to trochu vidět. Má lékárnu, nemá engine boost. No, ten mouse je 279 roll by the way. Ten mouse má na 3. Jednu bouncuje. Snapeičku nekřič. Čč. Pojď sem. Dal mu 2. Může se nechat trefit. Nervózní. Kámo! Kolik štěstí, ale on to nespoč. Teďka musí probít? Proč? Když měl čas si zaměřit. To byl úplný throw tohle. To byl úplný throw, tam ta rána ještě chápu, ale teďka si měl prostě v klidu zamířit APčkem na tu vanu. A stíhá přebít, může se furt nechat dvakrát trefit. Furt se může nechat dvakrát trefit. A měl by ještě zabít toho mouse. To stíhá, že jo? A teď jenom probí všechny. To mě bolí za Sykese tady tyhle rány. Já to úplně chápu, viď? Já jsem prodal tu bitvu s tím altprotem úplně stejně, že jsem prostě nervózně nebyl schopný proměnit rány. Tak to je škoda. 7943. A další bounce, třetí bounce od mouse. Kámo, ne. Ježíš Maria, tak to byl epický throw tohle. Ten mal za 3x bounce, no. Jedna rána, kámo, jednu ránu si dát víc záležet. A byl by to doslova 1v5, 1v5 8000 kolobanov by to byl, 1v5 8000 kolobanov. Sáhněme si všichni do svědomí, kdy jsme naposledy dali někdo z nás 1v5 kolobanov 8000 damage. Já možná nikdy. Tak to je škoda. Škoda. 18 base expo, no. Tak kámo, tak to mě mrzí, no. Trounu, strašně trounu. To je hodně unlucky, no. To je hodně unlucky. Tak. Pořadu jeho zčeknutí bitvě s průběhem se nějak spokojen, ale by mě zajímalo, jak by se to šlo vymlátit trochu víc damage. Osm combined damage, 7 kill v chatě. Bylo tam dost chyb, proto to posílám. A kdyby tam bylo dost chyb, tak to není 7 killů. Bitva z koncept 1B, bohužel prohra, určitě to bylo playable, Lukáš. Jo, já taky chápu, jako, já to neflamem, já mám úplně stejný problém s tím, že když jsem nervózní nebo pod tlakem, tak dělám totálně amatérské chyby. Takže, bohužel úplně chápu, no. Koncept na kanionu, teda kanionu, jo kanionu, ne kanionu ne, jak se jmenuje to, na Yukonu, koncept na Yukonu. Nemám LTčko na tom účtě, kde jsem logli teďka na kompo, a nebude kvůli vybavku teďka svepo na iPad, sráč. Najdeš videjka a streamy určitě s LTčkem. Ode mě, kde budeš mít vybavení. Tak. Nejspíš takne tady tu midovou pozičku. Pro hull down. Což je určitě dobře. Koukám, že... To je nějak málo goldů, ne? Tohleto. Zrovna koncept, který nemá peněz.
bych asi nevozil 6 hitů. Proč vozíš 6 hitů, Tome? Proč vozíš jenom 6 hitů? Teď to je málo reálně. Teďka už máš nabité jeden. I tak máš červenou, to je stovku, řekněme, že bounceneš, pak jich budeš mít už jenom 5. A ty tu estovku furt budeš třeba chtít goldit. Ty teďka během první minuty jsi schopný přijít o všechny goldy. A ještě když... Jak šili si vystřelovat CR-ko. Jako určitě bych nevozil bych 5 goldů na tanku. Vozil bych třeba 30% celkový ammo kapacity goldy. Míň asi ne. Pokud ten tank nemá vysloveně problémy s municí, což koncept úplně... Nepamatuju si, že bych nějak problém s municí. Okej, tady teď jako... Neděláš asi tak nějak nic blbě. Jediný co, tak tady... předpokládám, že jsi spolíhal, že ta Veka bude chtít zabít tu one-shot T5-som Heavinu, proto jsi tady byl takhle na openu. Teď se schováváš před tím tankem vlevo, to bylo dobrý. Nevyhnutelná rána. Hlídáš se tu levou. Tady měl přijít gold prostě, kterýho se nestřílel, protože jsem měl málo goldů a nechtěl si je střílet. OK. A zase. Kdyby jsi neměl málo goldů, tak tě netlačí v hlavě to, ty vole, mám málo goldů, musím probít APCR-ko. A koncept nemá prostě pena, abys probíl takovýhle rán CR-kama. Musíš mít víc goldů. Jakoby bouncuje ti to, no, celkem. Jako trefil do toho Space Armoru, kamo, jediný místo, jediný, doslova jediný místo na celém fucking tanku, kam jde 260 bounce, no, jsem do toho Space Armoru. Že dávejte si víc záležet na ranách. Buďte trpělivější s ranama. Uspěcháváte rány. A to, tohle to jako není ze stresu, protože to je začátek bitvy. Prostě zaměř se na to místo, počkej si čtvrt vteřinky, až se ti začne stahovat kruh. Vyhodnoť si to místo, kam míříš, jestli jo, prostě, nevím, plácnu. Mířím prostě. Jo. Yeah. Mířím prostě třeba sem. Takhle sem. Jestli třeba to má jako šanci na úspěch. Pokud mířím sem, vyhodnotit si, tam je Space Armor, tam to bounce, tak si přemířit někam jinam. To stejný ty rány na tu Veku, tam teda měly přijít gold, ale taky to byly uspěchaný rány. Hezký pokus o Hečka, to cením, ale asi si teda zjistil, že Hečka koncepta úplně jako nebudou fungovat na Veku. Zase. Jako jo, trošku RNG, ale ta 500 hevina stála, ty si mohl si tu ránu aspoň malinko doměřit. Přijde mi, že máš hrozně velkou senskou myši, že prostě tvoje myš dělá že jakoby ty pohyby děláš hrozně rychle, že máš pak problém aimnout nebo udělat pomalej pohyb tou myší. A to zjistil hodně lidí, že hodně lidí hraje prostě na moc velkou sensku. Já mám relativně malou sensku. Teďka hejbu jako normálně myší po celém stole a hejbe se takhle pomalu. A jsem schopný dělat i fakt hodně pomalý pohyby. A teda vypadá to, že hraješ na kompu, jestli hraješ na touchi, tak... Jestli hraješ na touchi, tak... A myslím si, že nehraješ na touchi. Hezký zápal do Veky. No a teďka si 2v3 proti Bčku Sheridanovi na dvě rány a 500 heavy na 3. Musíš se teďka zbavit, musíš dát kill nějaký. Takže to Bčko, dát mu teďka ránu, klidně se nechat trefit a zabít ho za to. Tej kill se teď ho musíš zabít. Bohužel dostaneš ještě jednu. Brutální štěstí. Sheridan. Hrané na noťasu. Takže, počkej. A máš myš vůbec?
Neříkej mi, že hraješ na trackpadu. Prostě box Sheridana, no. Tohle to byl první takový fakt jako RNG bounce. Myslím si, že drtivou většinu run, který si bouncel, si byl schopnej ovlivnit. Tady ten bounce do toho Sheridana předtím to byl fakt totální bullshit. Tak zabít Sheridana. A zase prostě, ty si... Nevím, nějak máš trošku straglíš smířením. Snížil bych si sensku. Teďka to bylo vidět na konci, škoda, že nemůžu vrátit replay, ale ty jsi jakoby zamířil na toho Sheridana, pak si chtěl zamířit jako, nebo vedle něj, chtěl si zamířit na něj, ale úplně se jakoby přejel tím aimem a pak zpátky a pak si umřel. Jako celá tady ta bitva byla v podstatě jakoby vo aimu. Má jako absence goldů a ne úplně dobrý aim. Zbytečně uspěchaný rány. Imo. Rozhodně ten Sheridan měl být dead. Možná bys to stejně nevyhrál na tu 5-7 heavenu, ale mohl si zkusit, kdybys nějak outplaynul toho Sheridana, mohl si zkusit tu 5-7 heavenu pak facehugnout, zvednout dělo, blokoval by si skopuly, záleží se by měl nebo neměl kalibrovky. Blbá situace, jako tvůj tým jako nepotahal úplně nějak ultra moc. Bylo to ranked, to by the way. Ale hodně neproměný kran, no. Počkej, je tady skóre někde. 17-15-9. Z 15 trefených ran si 6 neprobil. To je hodně. To je 18 damage. Plus minus. To je 18 až 2000 damage, který se neproměnil. To mohlo rozhodnout tu hru, actually. No, dával by si víc záležet s ránama. To je asi tak jako hlavní, co bych ti řekl. Možná trošku nižší senská a trošku zapracovat na aimu. Bitva s LTčkem, blablabla, bohužel prohra, byli jsme 2v5, ok, na to kouknu. Na to kouknu. I double LT power na kanionu. Já takhle hečka taky čekuju, PCčkaře to moc nerozhodí. Jo, true, jakoby prostě klikneš. Jako ale, já jako chápu, zase na druhou stranu, Veka má kolem dokola 100 mm, koncept má 50 nebo 60 na hečku. Je to jakoby, víš co, tam šlo o to, že on překlikl na ty héčka už v momentě, kdy ta Veka zajížděla zpoza rohu. Takže kdyby byl na tom héčku překlikl jenom o chviličku díl, tak by už nestihl překliknout zpátky na APčko a nestihl by dát tu ránu. O tohle jde, že prostě si nezvolil vhodný okamžik na čeknutí pene héčkem, protože už zajížděl za tu skálu ta Veka, že jo, tu prostě předkem. A už mu viděl jenom prdel. O tohle šlo. Jinak jasně, jako, proč se nepodívat, ale zase jako, pokud prostě nemáte vysloveně táru nebo něco, tak jako na super heaviny nemáte jenom zkoušet hečka, protože tam prostě jako nenajdete místo, kam to hečko probít. Ne, úplně s dílem z koncepta aspoň. Takže oba doleva. Pozička tady agro na nástřel midu. Možná trošku RNG, možná tam měl přijít gold. Ty vole! Tohle je hodně... Hele jo. Já nevím, jako... A neberte to tak, že tady jako... OK, tady ty replay mi posíláte proto, abych vám řekl, co jste udělali špatně. Já tam budu fakt hledat i prostě blbosti, jo, ale čumí na tebe mino a ty píkneš takhle, jako. Jo, prostě vidíš celý tank. V této situaci ty chceš, určitě by bylo lepší píkovat na sidescrap.
že by nestál jako takhle, ale takhle. A píkoval by bokem. Protože to Mino teďka vidí polovinu tanku, zatímco v tom sidescrapu za prvý LTčko má celkem troll úhly, za druhý sidescrap je taky dobrý v tom, že nejen, že úhlujete boční pláty, nebo boční armor, ale snižujete ten celkový cíl, protože když píkujete v sidescrapu, tak jediný, co vám enemák vidí, tak je kousek toho boku. Vždycky je pak menší šance, že vás trefí, než když se píknete před tank, který na vás kouká, prostě celým tankem. No, je... Zas možná rány, který kdyby si nechával doměřit maličko víc, ale dobrý, padl tady kill. Prostě snapshoty. Celkem lucky rána. Vyhrávají. Oba jsou full HP, což je fajn. Koukám, že... A další teda věc. Já bych rozhodně na LTčku nevozil armor. Protože LTčko s hápka... Hoši, nevozte armor na LTčku. Ne po nerfu armoru. Máte mít 1800 HPček, ne 1700. Chyba. Vozíte armor. Vozíte armor, nebo ty tanky nemáte vybaven, což předpokládám, že máte. Takže rozhodně nevozit armor na LTčku. 100% se to nevyplatí. Těch 100 HPek může znamenat to, že třeba přežijete nějakou ránu nebo nějaký high roll. Jak tady ve dvou. Sesekají toho objekta, objekt samozřejmě, objekt armor. No a tady prostě se smíří s tím, že se nechají trefit. Co teda... Jako ten objekt naštěstí fokusoval toho četaře, ale... Když hrajete takhle v četě, tak vždycky měl vyjet první ten, kdo nedostal ránu. V tomhletom případě Matěj už ránu dostal a vyjel tam první. Měl vyjet první Mirtex a takenout ránu, aby takel ránu full HP tank. Je lepší, když máte prostě třeba četu, tak je lepší, než mít full HP týpka a týpka, co takel dvě, je aby oba takel jednu. Rovnoměrně rozprostírat ten damage. Takže teďka, nebo dopadlo to dobře, protože ten objekt si vybral toho platoonmatea, takže a místo toho, aby měl Matěj 1000, tak má 13, což je fajn. Má 2 killy teda, 2k damage, bitva vypadá prohraně. Vozí má armor, no. Nemyslím si, že to je úplně efektivní. Na LTčku. Před nerfem fair enough, já jsem taky vozil na LTčku na public armor, protože přišlo mi, že to fungovalo skrze ty obrovský úhly, potom nerfu armoru nevím. Ale whatever, vozte si to jak chcete, ale já bych tam vozil HPčka, myslím si, že to je v této době chyba. Tak tady farma teďka do medu. Tady jako samozřejmě není nic jednoduššího, že jo? Jinak všimněte se, jako jak dochází munice tomu LTčku, jako tady je ještě 2,5, 1800, to je třeba 4300, řekněme 5000 HPček a ještě nesvítí něco. Je ve hře třeba 6k HPček ještě určitě. A... Já bych možná nevozil 7 Hček, jde o to, že s tím LTčkem, když se dostanete do late game pozice, nebo do late game situace, kde opravdu potřebujete střílet, tak, nebo řeknu to jinak, LTčko je jediná desítka, kde mi došla munice na úkor Hček. Já bych nevozil víc než 5 Hček. Ono se to může zdát jako 5-7, to je jedno, ale věřte mi, že není. Mám na to video, LTčko, myslím si, že je jediná desítka, kde mi došly náboje. A bylo to, protože jsem vozil moc Hček. Když se bavíme o armoru, co armor na projetu. Já jsem se bavil o tom armoru teďka v tom videjku, jak být lepší, vybavení spotřebáky provize. Já bych asi ten armor, jsem nějak přehodnotil trošku názor na ten armor. Mě tam sere na tom armoru, že nikde nevidíš ten actual nárůst. Jo, že jako to vybavení ti tam ukazuje plus 4% armoru, ale ty nevíš jako kde, jestli to je kolem dokola, nebo jenom ze předu. A je to takový jako hrozně random, že
kdyby tam aspoň bylo napsáno plácnu, máš 180 mm armoru, tak s tím armorem budeš mít třeba 192 plácnu, nevím kolik je, kolik jsou 4% ze 180. Ale chtěl bych tam vidět, co se mi kde zlepší, ať na to můžu hrát třeba. No tak tady budu mít o 20 mm víc armoru, tak si můžu dovolovat tohle a to ten armor neukazuje. Takže ten armor, ten vylepšený armor je hrozně takový jakože random, že doufáte, že vás to někdy podrží a když bouncnete, tak no to mě podržel armor a já si tohle nemyslím. Já si myslím, že vozit HPčka je lepší jako na 99% tanku. A to je jenom takový jako můj názor. Nevím, whatever. Tak rána do rakety, je to teda teďka 4v5, tady je hrozná farma teďka. Pěkná rána. Snažíš se neoverpíknout ten ridge. Možná... Teďka v těchto těch situacích, kdy vám teče do bot, tak je třeba vždycky se zbavovat děl a zabíjet si tanky, protože mrtvej tank rovná se i tank s jedním HPčkem, je furt živej tank, který může nastřílet 10k damage, teoreticky. Takže teďka to chce ASAP zabít ty tanky, takže teďka by měl přijít kill na tu raketu. Samozřejmě, když nevidíte killshoty, nebo když, no, když nevidíte killshoty, tak střílet cokoliv. Čekám na ránu, mě zajímá, jak to mají. Mě mají dobrý crossfire v tom, že Mirtex hraje tady levou, to znamená, že na sebe upoutává pozornost toho killa. A Matěj může farmit tady ty tanky. Jde o to, že Mirtex tady z té pozice vůbec nemůže nic dělat s tímhle. Může udělat to, že tu estovku nabejtí tudy, třeba pojede tady dolů a nabejtí tu estovku za sebou a dostanou tu estovku tady do crossfireu, kdy třeba Matěj bude furt na midu a Matěj může třeba být tady, nebo nevím, jako tady těch scénářů je mraky. Ale chce se to teďka ideálně zbavit nějakého tanku. Teďka to prase už je relativně low HP. Estovka. Bacha na prase. Dobrá rána. 2v5. Prase kade. Mají jeden tank na one shot a dva, řekněme na dva one shoty, nebo na dvě rány, takže na dva one shoty, na dvě rány. Full HP stovku, skoro full HP stovku, skoro full HP druhou stovku, a to je na hovno tohle ale. A dochází munice, hodně dochází munice, hello! Má posledních 13 actual nábojů. A to je, ale ono se to tady i stane, ne? To je přesně ta situace, kdy těch 7 heček tě potopí, protože do čeho můžeš střílet hečka? Do té rakety, která je na ránu? Dobře, a pak jako do čeho jiného? Do ničeho. Jinak už 5700-800 damage, 6k. Celkem lucky hečko. Pletuno je to hraje tady teďka. To hraje relativně dobře, protože on může skrze LT mechaniku prostě klidně i bouncovat nebo splashečkovat tu estovku a udrží si ji na spotu, plus kdyby něco jelo po Matějovi tudy, tak Matěj může si dolů a Mirtex ho může pokryt, takhle ten mid. Dobrý kill. On se teďka pomoct předpokládám platoon mateovi. Dobrý kill tady, hodně dobrý kill. Estovka tamhle. Máš třecovou buš, takže bych se úplně nebál, že se spotneš. Až po výstřelu. Tady teda bohužel estovka byla lepší. Tady je hrozně důležitý ten kill teďka. Škoda. Problém je, že jako APčkama budeš mít estovku hrozně problém střílet, že jo, pokud netrefíš kopuli, celkem štěstí tady. No jako, a já jsem ten replay neviděl, by the way, ale jakmile jsem viděl 7 Hček, tak mi bylo jasné, že budeš struggleovat s municí, pokud máš dobrou bitvu, což ty máš, teďka 7k a zabiješ si teda to prase. To se zvoně mám zramoval, ty blázne. Zabiješ si to prase, máš skoro 7k. Ale máš poslední 6 nábojů, takže i kdybys probil všechny,
všechny ty APčka, co máš, tak podle mě ti to nevystačí. Prostě... Vy máte takovýho skurvenýho štěstí v těchto těch replayích, kámo. Takovýho štěstí, no bohužel, to je... Tady každá neproměněná rána, už je jenom další hřebíček do rakve, no. Kámo, musí počkat na to kilo, dát si aspoň ten killshot jeden. A no, bývá minuta, no, to je trošku svízelný. Bych teďka to píknul a zkusil zabít na skill. Se nespotl. Nice. Dobře. No prostě, ale tady toto a tady toto, no, to jsou prostě... To prase mi by killnout hečkama. Jako jo, a nebo nevozit tolik heček, jako. Dojelo by kilo, no právě. Těma hečkám by zdálo za kilo možná ani, no, jako tady to už bylo jedno, že jo. Stejně tam nebyly. Minimálně, třeba by rollnul. Kamu prase má ze zadu má prase 100 mm, LDčko nemá 100 mm na hečkách. Nemůžeš rollnout hečko, který neproběješ. No, tak to je prostě bohužel munice issue tohle, no. Jako krásná hra. Tady spíš jako ani nebylo tolik chyb, jako... Ta munice, no, prostě. Prostě munice s LTčkem, ale to je jako úplně klasický problém u LTčka. Měl 90 HP. Je takhle, jo, takhle si to myslím. Tak by měl jako jednu ránu navíc, no. Pas. Mohl to zkusit, no, to je takový questionable už. To nejsou úplně situace, do kterých se dostaneš často. Já bych třeba jako nevěděl, kolik mu kam dám hečkem. Nestřílím hečka, nestávají se mi často tyhle ty situace. Ty. Kámo, tak tohle zamrzí, ale... No. 11 v četě. Škoda, no, škoda. Škoda. Tam to mohlo být o něco malinko víc ještě. Vozil bych tak 4 hečka, 4-5 hečka maximálně, 4-5 heček. Možná bych vozil víc go... Do pásu dávají he nejvíc. Nemusí být pravidlo, hečka dávají nejvíc tam, kde je nejmenší armor. Takže... Když máš dostatečně silný hečka, tak se třeba vyplatí střílet pod tank, protože to splešne do podvozku. Jako ze spoda tanku, kde je nejmíň. Pardon. Čekej. Takhle mám munice, nebo... No takhle mám setup na LTčko. Takhle. 5Dč, možná jako fakt takhle, no třeba. Jako může to být juicy, mít víc těch Hček, ale podle mě jako pravděpodobnější, že tě pojebe právě jako to, že máš málo goldu než moc heček. Máš málo goldu než málo heček, tak. Dobré. Tak. Bitva s desítkovým projetem, asi 5K mi bohužel prohra, nepodíval jsem si praso, byl jsem hodně chyb. Čekej, koukneme tady. S průběhem by se nějak spokojen, ale jen by mě zajímalo, jak bys to šlo vymlátit trochu víc damage. No tak když jsi s průběhem tý bitvy spokojený, tak... Asi bych koukl na něco, kde byl actually nějaký problém. 1v4 s Chiefem, měl jsem v týmu shitbar, no tam je pomalu až na konci. Takže to bylo jenom na mě. Aha, koukl tady na tohle. Poslední síba, cheers. Nepříjemný to pocit.
Abych poslal ještě jeden replay, který je jakože dobrý. Ale tady to nejsou nejlepší vásky replay týdne. Já reálně nechci dobrý replay. Já chci reálně replay, kde jste to úplně posrali, ať si můžeme říct, co jste měli udělat jinak. To, že sem pošleš dobrou bitvu, je úplně k ničemu, jakoby. To úplně popírá, nebo ne popírá, ale to není to, jak jsem tady tenhle ten pro, nebo série, nebo tady tenhle ten... Já nevím, jak to nazvat. To není to, jak jsem tady ten prostě seriál třeba, sérii, zamýšlel. Ukaž mi, jak to máš na tom konceptově. Tak po replay si řekni. Tak. Třeba ta první hra s tím Bčkem, ta byla dobrá, ta bitva s tím konceptem ta byla taky dobrá pro tady ty účely, protože tam byly actual prostě chyby. Tady ta hra s tím LTčkem byla taky dobrá, protože tam jsme prostě objevili to, že ideálně nechceš vozit armor na LTčku, ale hlavně nechceš vozit hodně Hček na LTčku. A bylo krásně ukázáno, proč ne. Takže jako takovýhle nějaký bitvy, kde prostě je něco, co se stalo špatně a z čeho se dá poučit. Takže Chieftain. Tak, to je midová pozička klasicky. Co uvelebím. Tady může farmit to Sherryho na mid krásně. Zaměření ne na damage, ale na rozebírání chyb. Přesně. Přesně tak. No tady jako na podičku zatím farma, hraješ to tady dobře. Vigluješ. E3čka. Ej, možná kdyby si střílel gold, tak bys dal track s damagem. Jde o to, že Chieftain má vysokou alfu na goldech. Většina 400 alfa děl. Tam se mohl probít ten hash. Stačilo mířit. Protože tady to ti bude vždycky svítit oranžově. Musíš trefit pod ty pásy. Nebo nad ty pásy a pod tady toto sem. A jsem si mohl dát hash úplně v pohodě, na close. Jinak, abych dokončil myšlenku, Chief se vyznačuje tím, že máte 360 goldy, když máte 400 AP, nebo standardní munici. Většina 400 standardní munice má 340 goldy a Chief má 360. Takže goldit s Chiefem není takovej struggle, protože nepřicházíte o tolik damage. Jestli mi rozumíte. Tak, tady mohlo přijít Hčko sem. A to jsou jako takové drobnosti. Tam jde o to, že Chieftain má fakt silný Hčka a ty Hčka jdou používat. Nebo takhle. Já jsem toho názoru, že pokud má tank silný Hčka, tak by se fakt měli využívat naplno. Snipečku. Tak tady bohužel rána do kopulky. Baťák to objíždí. Snipečku, přestaň křičet. Hej kámo, Snipeček prostě. A jsem ho napodobil a přestal, se urazil, že si z něj dělám prdel. Že to je správný fokus, že to bata, který zabíjí to STBO v rohu. Škoda, že ho nestih. Ale dobře si všim toho Sheridana. One shot. Pojď sem. Pojď sem. Já jsem vám chtěl ukázat Snipečka, fucking kočka. Tak. Takže, kde jsme to skončili? One shot, dobré. V této situaci přemýšlím, jak by bylo nejlepší to zahrát. Jelikož na tebe jede ta E3, tak za mě by asi bylo nejlepší si jet jakoby sem, takhle tudy, nebo i klidně dropnout dolů, protože
když by na tebe píkl ten baťák, nebo, s tím, nebo ten Sheridan, mohl bys tam být předmířený a mohl bys si zabít jednoho z nich, případně se trefit, pak si zabít druhýho. Kdyby teďka na tebe jde ta E3, pokuseš Sheridana, tady jsi nepohlídal, že tě vidí ta E3, tady to bylo úplně jasný, že tě vidí. Bylo vidět. Tady jsem měl být opatrnější. Tak dobrý killshot. Bounce od Sheridana. Tady asi bude klik, že? Actually dobrý outplay, dobrý miss od Starry. Dobře, nice, nice. Krásná prioritizace cílů, Krásná prioritizace cílů, nádhera. Well done. No, teď dát ránu stáře a odjet prostě. Stihneš, to stihneš, nice. No a teďka ti stačí jenom jet dopředu a nenechat tu E3 přejet ten Ridgeline, případně se ho tracknout, když pojede. A nebo to nechat na té shitbarně. Tady jako jediný co, tak... Co jsi neměl nechat trefy od E3, jinak ten end byl zahraný dobře. Ten positioning na konci, jak si odjel před tou E3, hlavně jak si outplaynul tu E3, bylo moc hezký. Reálně rozebírání chyb vám dá víc než NDRT, pokud chápete smysl mé myšlenky, no rozhodně. Rozhodně se víc... Proto třeba když já dělám videjka na tanky z shopu, tak třeba modelový příklad. Dělal jsem videjko s tím Bobjectem a měl jsem hrozně špatnou bitvu, měl jsem prostě bitvu na Malinovce na ukempený kolej, kde jsem dal jednu ránu. Ale pro smysl toho videa je to úplně super, protože všichni mají Bobjecta zafixovaný jako broken tank a že to nejde zabít a tak. A v tom videjku bylo krásně ukázaný, jak snadno můžete prostě úplně trounout bitvu a mít jednu ránu a chcípnout. Takže jako člověk se vždycky víc naučí z chyb. Takže jak pěkný zárobek. Pěkný even zárobek. Kouknu na koncepta. Já nevím, jestli ho mám. Mám? Takhle mám koncepta. Mám tam dvojnásobek goldu, no. Možná mi nebylo na škole tam mít klidně víc. Záleží. Queen a Prodigy, to chci vědět, co bys dělal v mé situaci, ukáž. Okay, Canyon po druhý. Děkuji, Dendo, děkuji. Jsem rád, že to oceňujete, takovýhle jako edukativní nápady, který mám poslední dobou. Tak. Jito na kanionu je skvělý, protože prostě zahraješ mid a jako chilluješ si. Klasický obdivování a v tanku, to znám moc dobře. Tak, takeneš mid. Mid nebo tady. Takeneš mid. Oni nemají vůbec žádné metko. Ty tady najdeš tepo. Katě nezbývá nic, můžeš prostě čekat. Spod 2-6-8, dobrá rána, teď si můžeš dát nabít. Nech si nabít, dobrý. Už jsem se lekl, že si cancelneš reload. Nechal jsi nabít, takže furt střílíš jakoby tak, abys měl vždycky plný klip. Jede ti kilo. Dobrý predict, actually mega dobrá predikce, kde to e-kilo pojede a to, že ses napozicoval tak, aby si na něj mohl. Bohužel teda on o tobě ví. Proč? Chat, proč vozíte jakoby 5 goldů nebo 6? To je úplně stejný jako s tím konceptem. Teďka bude
nucenej střílet APčka, protože má málo goldů a bude si chtít ty goldy pošetřit. Člověk podvědomně, když má něčeho málo, tak se snaží si to nechat na potom. Proč máš 5 goldů na projetu? To jsem se nevšiml vůbec. Protože teďka to eko na tebe čumí jakoby turetou a kdybys měl goldy, tak ho s projetem rozebereš jako malýho kluka, protože kalibrovky a protože prostě protože to má dobrou pene na goldu. Takhle ještě si nad tím ekilem, takže mu neguješ armor na té turetě. Takže ty takhle radši tu estovku vůbec nestřílíš. Protože nemáš goldy. To je úplně stejný případ jako s tím konceptem. Zase prostě tohle mohla být pene. To stejný 10 háček jako. Stalo se ti někdy, že by si s projetem vytřil 10 háček? Pěkná rá... No tady jako... Já jsem si upřímně nevšiml, jestli svítil jeden z těch dvou tanků, který na tebe jeli. Tady je dost štěstí. No a zase prostě, teďka, no tady bys to asi neprobil ani tím heatem. Že to ani neskusíš si tam hodit ty heaty, nevím, myslím si, že ne. To je teď... Jako jestli máš na tohle těch 10 háček. No, hlídáš si ten mid. Ale teďka co dělat, že jo, protože... To tepečku... Co dělá furt? Jdeme. Má raplíčka extrémně, jak byl zlatý celý den, tak má raplíčka teďka. Snappy o Snapeovi klasicky. Ne, o mě. No tam má taky rap, no nic. To teďka, že jo? Máš tady to kilo a to TPčko. Já si říkám, jestli... A zase prostě... Proč? Proč, kamo? Máš aspoň těch 5 goldů. Proč aspoň ty goldy nevystřílíš, když jich máš 5? Jakoby... Prečo? Mě tohle úplně bolí vidět, protože... Nevím, nevozit goldy... Nevím, jakoby... Jestli to je nějaká jako morální póza, jakože já nevozím goldy, já jsem fra... Jako ne... Reálně ti... To jako za to, že nevozíte goldy, tě vás nikdo nepoplácá po zádech jako jo, si frajer, umíš hrát bez goldu. Ta hra je nadizajnovaná tak, aby se goldil. Protože třeba jinak v tady té bitvě si mohl mít už klidně 2500 damage. A jakoby, chápeš. Prostě je brutální chyba nevozit goldy, nebo vozit jich málo, nebo je nestřílet. No, takže. Teď tu 268, máš ji na klip. Vůbec si nekontroluješ záda, píkuješ sem, nevíš, jestli ti tady něco nepíkuje. Tak, vidíš, že na tebe nekouká, takže track. Dobře. Zase jsi nekontroluješ, jestli za tebou, nemáš awareness, nekoukáš kolem sebe, prostě. Měl bys rozlížet víc nějak, jako a... Vyníma trošku víc tu pitvu. A vozit goldy. Třeba nemají peníze. No tak je to úplně jednoduchý. Jestli nemáš na munici na desítkách, nehraj desítky. To není argument. To není prostě argument. Pokud nemáš kredity, aby jsi hrál desítky s goldama, nehraj desítky. Teď už jsem začátečníka farmí nové tanky, nemám kredity, takhle ti to řeknu. Nevím, poslal si replay do analýzy replayů, abych ti řekl, co děláš špatně. Já ti říkám, co děláš špatně. Vem si z toho, co chceš. Klidně si dál nevoz goldy a přicházej o dobrý bitvy, kde tady si mohl mít klidně už 3500 damage. A nemáš, protože nevozíš goldy. Just saying, jako... Jako, úplně upřímně, já... Au, kurva. Loket. Vem si, že já bych byl třeba heavyna z tvýho týmu, třeba plásnu to e-kilo. Já jako bych tě nechtěl mít v týmu, protože ty jsi v tady té bitvě už mohl udělat třeba o 50% víc.
Nebo klidně o 75% víc, ale prostě jsi to neudělal, protože nevozíš goldy. Takže to je prostě jakoby chyba. A s prémiovým účtem reálně jako neproděláváš, když vystřelíš pár goldů, desítky tisíc kreditů, aby si nemohl střílet goldy. No. Tak máš dva killy. Máš tady teďka dobrou pozičku na to kilo. No. A zase, seš teďka 3 vteřiny, celou dobu v tom interklipu, jsi zoomnutej ve sniper módu, na to je kilo, a vůbec nevíš, co dělají tanky tady. Vůbec nevíš, jestli na tebe to prase se netočí. Vůbec nevíš, jestli... Jo, chápeš, protože tunnel vision. Chybí ti awareness, tak ale díky tomu, že byly low, tak si tady dáš na klip. Na jeden klip si dáš 200. To je příjemný. Rasejny, aj? Mě čekáš. Čekáš na nabití celého klipu. Byla chyba čekat na nabití celého klipu. Vysvětlím ti proč. Proč je to není karo. Proč je to má klasicky kseroga malování, jo? Máš Progetto, který má 3 náboje, jo? 1, 2, 3. DPM. S 10 Progettem máš největší DPMko, pokud střílíš pouze poslední náboj. Máš to největší možné DPMko. Nejnižší, pokud se nepletu, tak druhý a třetí náboj mají menší DPMku. AKA v této situaci, kdy jsi mohl střílet, jsi neměl nechávat nabíjet celý klip, protože proč to má největší DPMku, když střílíš jenom první ránu? Je to přesný opak kara. Karo má v klipu 4 a první rána nabíjí 21. To znamená, ty nikdy tu první ránu nechceš střílet, pokud ti to nemá zachránit život. S Progettem naopak, pokud chceš to tanku vyžusovat co nejvíc DPM, musíš střílet tu první ránu jenom. Takže tady, mezi tím, co ty si čekal a dobíjel si rány, tak si mohl dát jednu do té stáry, nabít si, druhou do toho prasete a měl by si o 2 rány v tuhle tu chvíli, co máš nabitej plný klip víc. Teďka si se máš nabitej klip, ale čekáš, takže teď se ti už nemá co nabíjet, protože máš plný klip. Kdyby si střílel single shot, tak bys měl 2 rány, plus bys teďka využil ten čas, kdy máš ty enemáky schovaný k tomu, aby se ti dobíjelo to dělo. Teďka se ti nemůže dobíjet dělo, protože je nabitý. Takže tady špatná kalkulace s mechanikou toho tanku. No teď jo? Teď jo? Teď ta třetí rána nabíjí... No počkej, teď jsem confused. Ta první rána nabíjí 7-7. Ta poslední rána nabíjí 5 plus 3 interclip, takže to je 8. Takže na té první ráně máš nejlepší DPMko. Tak, ale máš tady 5. kill. Well secured. Teďka bych střílel, teďka už uprostřed toho náboje si nabíjí a teď střílíš, to je správně. Teď byla píčovina čekat. Tak, máš další damage. Teďka bych... Proč? A... Jsi prostě buď dostal brain freeze, anebo jsi nevšiml, že se to prase točí. No, jako tohle to byl... Nevím. Jakoby jsi se rozhodl prostě, tak já skočím z okna. Prostě by se skočil prostě úplně jakože, no tak já jdu umřít, ok. Jako trounutá hra, no. Ty vole, jako když nad tím přemýšlím, jako hodně trounutá hra. Za prvý jsi mohl sfarmit ještě třeba 1000, 2000 damage.
Mohla to být Russ? No, takže když hrajete zásobníky, co mají auto reloader dělo, jinak prostě mi vypadl escape, tak se teďka tady hraju s escapem. Když hrajete auto reloader dělo, je zapotřebí si sednout v garáži, a zamyslet se nad tím, jak to dělo funguje. Sleduj. Že to. Tak. Máš, proč je to? Podíváš se na ty reloady a jdeš počítat. První rána se nabíjí 7-7. Ale u první rány nemáš interclip, protože ji máš nabitou. U druhý i třetí rány musíš vždycky započítávat ten interclip, který tam je. To znamená, první ránu nabíjíš 7-7, druhou ránu nabíjíš 6-34 plus 3, takže 9,3. Poslední ránu nabíjíš 8. A ty vždycky potřebuješ, nebo největší DPM zjistíš tak, že to nejmenší číslo reloadu, u kterého náboje je, tam máš největší DPM. Reloady nejsou vidět, but OK. Co? Jak nejsou vidět? Jsou vidět reloady? Máš to v retiklu, tam máš číslo přímo těch nábojů. Nebo nerozumím teďka. Takže je třeba vždycky, když hrajete takhle nějaký hlavně teda auto reloader, protože to krana, karo, blablabla. Je třeba se zamyslet jako... Protože každý to auto reloader dělo má ty reloady jinak. Třeba osmičkový Progetto. Tak má, když se na to podíváme, má stejný reloady na druhý třetí ráně, ale má 2,5 vteřiny interclip, takže efektivní reload, jak tomu říkám, efektivní reload na druhý a třetí ráně i s tím interclipem je 7,5 vteřiny. To znamená, že i třeba na osmičkovém Progettu máš nejlepší DPM na té první ráně. Třeba s kranem na druhou stranu. S kranem. Tak, u první rány nepočítáš interclip. Takže u druhé rány jo. Takže druhá rána nabíjí 11,9. A třetí rána nabíjí 10,9. Takže naopak u krana máš největší DPM, když střílíš jenom tu třetí ránu. Neboli jenom tu prostě z plného klipu jednu. Chápete? Takhle je třeba jakoby počítat DPMka na autoreloader dělech, abyste, protože to autoreloader dělo je právě unikátní v tom, že vy si můžete diktovat, jestli chcete střílet single shot nebo zásobník. A potřebujete vědět, v jaký situaci si nechávat kolik nábojů, abyste maximalizovali váš damage output, pokud chcete samozřejmě hrát na co největší damage a co nejlíp. Přijde do funkce geťáku, tomu ver. Aspoň jste se tu dozvěděli někdo něco novýho. Dobrý, hele, já si myslím, že asi to necháme dneska už. Asi to už dneska necháme. Jsem se zakecal tady u jednoho replay třeba půl hodiny, takže to. Dáme zase replay nějaký příště. Vždycky, když bude takhle v názvu streamu, analýze diváckých replayů, tak to je pro vás signál, že si máte připravit nějaký replaye na poslání. A buď to bude teda v tady tý růmce pro členy a pak udělám teda ještě nečlenskou růmku. Takže to, ještě tady jsou nějaký hry, ale koukneme na to příště. Jako relativně vás to bavilo a já to vystřihnu tady tu sekci ze streamu a hodím to jako separátní YouTube videjko, tak uvidíme, jak se vám to bude líbit tam a když to bude mít dobrý feedback, tak to dáme brzo znova, když ne, tak jsem to vysadem prostě, whatever. Takže tak, nic hledčet, je půl na půl noc, takže já jdem do piči o tělo to dneska. Dneska dva streamy, videjko, kontentu jak sraček, takže zítra.
Zítra stream někdy odpoledne k večeru, uvidíme, co budeme dělat, co budeme hrát. Měl bych začít pomalu hrát devítkový Tech 3 Heaveny. Uvidíme, uvidíme. Nebo se dám ještě třeba tak jeden pauzu, no uvidíme, uvidíme zítra. Každopádně zítra můžete čekat videjko, nevím jaký na hlavním kanále, ale videjko na Badgera v shopu na extra kanále. To by to bude zítra. Tak jo. Boys, mějte se moc pěkně, děkuji, že jste koukali. Děkuji teda Henrymu za to dnešního streamu. Dvakrát klasicky zaokrouhlil účet. A mějte se fajn. Mně se Henry, děkuji moc ještě jednou. Mějte se fajn. Vidíme se zítra. Čus.